Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát to rychle prosvištím. Aktuality budou o povolebních vyjednáváních v Praze, o rozpočtu na rok 2023 a můžete se těšit na velmi košatý dvojí metr, kde se dotknu zastropování a speciální daně, která nás zřejmě čeká. Jdeme na to. Tak. Jak jsem vám slíbil minule, začnu tím, jak pokračují povolební vyjednávání v Praze. My jsme se sešli s vyjednavači spolu. Celou hodinu jsme se bavili opravdu o programu, o těch překryvech, kde se shodujeme, což byla drtivá většina věcí. Narazili jsme i na věci, kde se neschodujeme, to jsem také v médiích komentoval. MHD zdarma, energetický tarif, sociální podpora. Tam kolegové ze spolu říkali, že by to mělo být na státu, ne na městě. Ale já si troufám říct, že tam bychom se mohli někde protkat. Co my jsme ještě udělali v tomto týdnu, protože máme pocit, že ta jednání v Praze, když se podíváte na ostatní města, docela stagnují, tak my jsme se na klubu dohodli a my jsme dostali mandát jako vyjednavači a já jako lídr a předseda klubu oslovit všechny kluby, všechny kluby v zastupitelstvu hlavního města Prahy a vyzvat je k jednání o programových schodách. Pozor. Ne o koalicích, ale o programových schodách. Proč? Protože my se musíme začít domluvat na tom, co nás spojuje. Protože se blíží konec roku. Blíží se rozpočet hlavně města Prahy. Na to je navázán, nebo jsou navázány rozpočty městských částí. Lidé se bojí, co se bude dít, mají nejistotu. My máme pražskou plinárenskou jako 100% vlastník jako město. Takže my tam máme určité možnosti, jak těm lidem pomoci. Lidé se na to ptají, takže já si myslím, že je povinností politiků se nebavit o tom, jak si rozdělí křesla, ale o programu. Takže my jsme vyzvali všechny ostatní kluby, nebo máme vyzvat všechny ostatní kluby, aby jsme se bavili o programových schodách. Pozor, ne o koalici. Já vám tady můžu říct, že v pátek teď to natáčím v pondělí jsem zavolal Zdenku Hřibovi od Pirátů a Petrovi Hlaváčkovi ze Stan a tohle jsem jim tlumočil. Doteď nemám zpětnou reakci, možná, že až tohle to bude vysílat, tak mi na to budou nějak reagovat, takže nevím, jestli se budou chtít sejít nebo ne. Jak říkám, je to o programových schodách, o programových průsečících, nikoliv o sestavování koalice. Tak uvidíme, jak jsme v úvozovkách toxičtí, jestli se s námi kolegové sejdou, aspoň, aby jsme debatovali o programu že bohužel do toho zatahují celostátní politiku, do komunální politiky, a to si myslím, že těm lidem opravdu nepomůže. Teď, než se vrhnu na rozpočet na rok 2023, vám tady pustím jedno video, které se šíří sociálními sítěmi, kde promlouvá pan minister průmyslu, pan Sikela. Podívejte se. Já si umím představit, a tohle jsem nikdy neřekl, že prostě. Při té definici malé a střední firmy budeme asi umět v rámci nějakých sporných, sporných limitů přimhouřit oko. To znamená, já všem velkým doporučuji, tvařte se jako malé a střední, aspoň, aspoň, na přechodnou dobu. Tak jste to slyšeli, pan minister doporučuje všem velkým, aby se tvářili jako střední a malé. Co z toho vyplývá? Já nepřeceňuji tyhle ty výroky politiků, nebudu si tady na tom honit triko, protože ne, vždycky se někomu podaří jako sdělit nějakou myšlenku a mě na panu ministrovi vadí úplně něco jiného a k tomu se dostanu ve dvojím metru, abyste, abyste viděli, jak se vyvíjí myšlenkové pochody pana, pana ministra. Tam mi to vadí mnohem víc, jak mu všechno hrozně dlouho trvá, jak nekomunikuje s poslaneckou sněmovnou, jak to, co zapíral a popíral a negoval v březnu, v dubnu, v květnu, v červnu, v červenci, tak najednou teďka objevuje, jak přehlíží opozici. To mi vadí mnohem více, než tenhle ten výrok. Ale co z něho plyne? Za prvé, že vláda nemá nic připravené a velké firmy se mají tvářit jako malé a střední. Druhé mi z toho plyne, že trošičku tím neguje jak si celou kauzu, Čapé, čapí hnízdo, když se nad tím zamyslíte. Takže ono je to opravdu docela, docela, komické vyjádření pana ministra. Ale pojďme dál. Rozpočet na rok 2023. Já mám tady takovou tabulku, kde je to, je to hrozně zajímavé. První návrh příjmů státního rozpočtu počítal s výší 1749,5 miliardy. Ten nový 1928. To znamená o nějakých 170 miliard více. U výdajů se počítal 2019, zatímco ten nový návrh 2223 miliard, jiným slovy 2,23 bilionu korun. Tak, co je na tom zajímavé, je, že u těch výdajů se počítá s tou kompenzací za to zastropování. Tam už jsem říkal minule, nebudu se k tomu vracet, že to zastropování je za mě a za nás konstrukce konstrukčně špatně, vadně, protože se má, má, zastropovat u výrobce, Nikoliv u toho prodeje. Protože potom ta cena, tam vůbec není motivace nějakým způsobem hlídat tu cenu. Takže ta cena, když se vyšplhá na ty 3 koruny u plynu a 6 korun u silové elektřiny, pozor, to je bez distribuce. Ehm, takže to pro zákazníka může být 8-9 korun. Za kilowatthodinu, tak v té chvíli, tam, když to letí na 15 korun, no, tak to vlastně výrobci ani distributorovi nevadí, protože to zaplatí státní rozpočet, už jsem tady o tom mluvil. A je v zásadě tomu člověku jedno, jestli to zaplatí v té složence jako konzument, jako zákazník, anebo jako daňový poplatník později. Co mě tam ale zaujalo, je, ten velký nárůst příjmů státního rozpočtu. Teďka nemyslím ten nárůst příjmů, který je daný inflací. To je jakoby v pořádku a to vlastně pomáhá té vládě. Ne, tam se počítá, že 100 miliard je navíc z toho, jak se tomu říká, windfall tax, to znamená zisků, teda zdanění neočekávaných zisků. To je to, co vláda připravuje. Co je na tom pikantní? A, co já považuji za neuvěřitelné, a tohle to samo o sobě, byť to v aktualitě je dvojí metr, je, že vláda počítá s příjmem 100 miliard korun zdaní z neočekávaných zisků, i přesto, že ten zákon není napsán. Já jsem tady o tom minule hovořil a dal tu citaci Miroslava Kalouska. Připomenu, že ta, tyto, tyto politici, co jsou dneska ve vládě a byli v opozici, tak kritizovali, že Alna Šilerová počítala s 2,5 miliardami za digitální dáň, protože ten zákon nebyl schválen, ale on byl mezi prvním a druhým čtením. Tady ten zákon ani není napsán. Představte si, ale ve státním rozpočtu se s tím počítá. Takže tady se počítá plus 100 miliard a zákon ne, že by byl ve sněmovně. Zákon není napsán. Jo, to je neskutečný. Já vůbec nerozumím tomu, jak je možné, že ten a samý politik, který to v mnohem menší, nižší úrovni a v jiné, v jiném časovém harmonogramu kritizoval u předchozí vlády, tak je schopen přijít se státním rozpočtem, který takhle, takhle to nadstřeluje a počítá s příjmy něčeho, co není napsané. A tím, že to není napsané, tak my neznáme parametry. Když neznáme parametry, tak ani ty firmy nevědí, jak se budou chovat. Oni na to samozřejmě logicky, ekonomicky, daňově budou optimalizovat, budou na to nějak reagovat. Takže tak pak se ani nemusí naplnit těch 100 miliard. Co z toho plyne? Plyne z toho, že původní deficit byl 270 miliard, ten nový je 295, všimněte si, že to je těsně pod 300, ve skutečnosti to je ale v této chvíli 445 miliard, před těm 100 miliardů musíte ještě přičíst 50 miliard z nějakého modernizačního fondu a ani tam, tam to není nějak připraveno. Takže, jak vidíte, kolem debaty o státním rozpočtu bude ještě veselo a bohužel tato koalice e, naplňuje přesně to, co naplňuje, tato přeplňuje to, e, co vždycky kritizovala. V rubrice Ochrana spotřebitele se opět na začátku budu věnovat milostivému létu 2. Znovu vám to připomínám. Bude platit do konce listopadu. Prosím, nepodceňte to, už se to nikdy nebude opakovat. V této chvíli nemám žádnou novinku, žádnou aktualitu, takže znovu připomenu, že se to týká těch, kteří mají exekuci ve vztahu k veřejnoprávním věřitelům a vlastně té exekuce se zbaví v momentě, kdy zaplatí tu jistinu a základní odměnu exekutorovi, což je 1500 korun plus DPH. Musí to stihnout do 30. listopadu. Pak už se nic takového opakovat nebude. Ty nejčastější případy jsou u zdravotních pojišťoven, tam se podívejte, jestli něco máte, nebo u dopravních podniků, to také často je, černé jízdy a podobně. Jo, takže prosím, milostivé léto. Druhá věc a druhá aktualita z této rubriky Expo Bank. Končí ta značka, změnila se na Max Banku, takže teďka v éteru uvidíte pravděpodobně novou značku Max Banka. Expo Bank koupila banka Creditas a bude teda používat to, ten název Max Banka a začala tím, že má velmi dobře úročený běžný i spořící účet, takže běžný se jmenuje který má sazbu 4,61. Zajímavé, je, že to bez omezení výše vkladu. Často ty úroky, vyšší úroky jsou omezené vkladem. Jo, že to nejde do ale nějakým limitem. A když se podíváte, jak má, jakou výši má spořící účet, tak ten má úročen sazbou 6,01, což ještě před několika měsíci bylo nemyslitelné. Takže zatím to vypadá, že to je nejvýhodnější na trhu. Pojištěné ze zákona je to stejně jako u všech ostatních, to znamená do výše 100 000 euro. Tak, a my můžeme jít na další část. A v rubrice Politická hyperkorektnost mám pro vás připraven tentokrát pouze tento obrázek, který je takový politicky nekorektní. Jak vidíte, maminka se ptá syna, co bylo ve škole, a on tam takovou vtipnou formou, jak to vidíte, tak si nebudu to popisovat, vlastně to. Ukazuje, ukazuje, co tam probírali. Je to narážka na to, že ta politická hyperkorektnost prostupuje i tím vzdělávacím systémem. Víte, že častokrát jsem o tom v těch předchozích dílech mluvil, co se učí ve škole, co se smí, co se nesmí. Když někdo něco řekne a nemyslí to špatně, tak se někdo může velmi urazit, nějaká ta menšina co se těm lidem, co se těm dětem do hlavy, do hlavy dává, často, často pod velkým tlakem a když se tomu někdo brání nebo rodiče, tak už chytnou nějakou nálepku xenofobní, homofobní, nekorektní, jo, a extremističtí a podobně. Já to dlouhodobě nepovažuji za... To, ten, ten obrázek berte s určitou nadsázkou jo, a, a, přišel, mi, přišel mi mailem, ale já dlouhodobě to nepovažuji za, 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 správný, to, co se v této oblasti děje v vzdělávacím systému. K nám to teprve putuje, ale to, co se třeba děje v Americe, jakým způsobem se vlastně i přistupuje k, my, k historii. Jak se, a ono to s nimi souvisí, jak se třeba odstraňovaly na některých univerzitách sochy zakladatelů třeba Spojených států ve Velké Británii, že to bylo spojené s otrokářstvím a tak dále a tak dále, s, s jaksi tlakem na, na, na černovskou část obyvatelstva, ale a oni se na to dívají optikou roku 2020, 2021, 2022, na tu minulost, popírá se ta minulost, předělává se a podobně. To si myslím, že do toho vzdělávání nepatří. To znamená, že k tomu asi tak nějakým způsobem směřoval tenhle ten obrázek a my můžeme jít na velmi nabitou rubriku dvojí metr. No a pod rubriku dvojí metr jsem tentokrát věnoval výrokům politiků na ty základní věci, které vy znáte z médií. Zavedení zvláštní daně, ať už to nazvete sektorová nebo dan z neočekávaného zisku, zastropování a tak dále a tak dále. Pojďme na to. Nejprve připomínka článku z roku 2019, z října, to je přesně tři roky, kdy paní ministrině Maláčová přemýšlela o tom, že by zavedla bankovní daň nebo sektorovou daň. No a já tady přečtu takovou citaci hlavní ekonomky Raiffeisenbank Heleny Horské. Proč? Protože ona je dneska poradkyní pana premiéra. Ministrně populisticky přiživuje zášť vůči ziskovým bankám, přitom český bankovní sektor na rozdíl od mnoha evropských protižků nepotřeboval sanaci během globální finanční krize, nedostal na záchranu ani korunu. Střih. A jsme u dání z mimořádných zisků bank, která se má týkat o tom já jsem hovořil, šesti největších bank ročně má přinést státnímu rozpočtu 25 miliard. Ta daň z mimořádných zisků bank, kterou navrhne ministerstvo financí, má čin 60% z čistého zisku po dobu nejbližších 3 eh, let. Pardon. Je tam nějaký složitý výpočet, to teďka není podstatné. Podstatné je, že a o tom to je, já jako konzistentně jsem nesouhlasil s ministryní práce Janou Maláčovou v roce 2019 na zavedení této daně ve vztahu k bankám a nesouhlasím s tím ani v této chvíli. To je konzistentní přístup. I, i tehdy ta věc nebyla vůbec jednoduchá. Mimochodem, poté, když nastoupil COVID, tak v době COVIDu byl o to větší důvod zavádět takovéto daně, protože ten covid opravdu zatřásl tou ekonomikou, zastavil ji v zásadě, snížil příjmy a extrémně zvýšil výdaje. Přesto kdyby my jsme s tím přišli, tak by nás opozice usmažila. A ona teďka s tímhle s tím přichází. Takže za mě je to prostě typický dvojí metr. Můj názor na to je stále konzistentní. A to ten, že s tím v této konstrukci nesouhlasím, protože já mám velkou obavu a říkal jsem to ještě, když jsem, když jsem, vstoupil do politiky a věnoval jsem se bankovním poplatkům a mám k tomu blízko, že si troufám říct, že zaprvé tam úplně se smaže ten konkurenční boj bank, protože oni bojují, ty mají vyšší poplatky, ty nižší, ty mají víc poboček, víc bankomatu, ty mají nějakou službu a tak dále a tak dále. V momentě, kdy v jednu chvíli jim něco uděláte, nějaké vytestáte, tak vlastně všechny naraz můžou zvednout ty poplatky, protože mají krásnou Ať už výmluvu nebo reálně důvod říct: No, a my bychom nezvedali ty poplatky, nebo nezvyšovali marže, nezvyšovali úroky, nebo naopak na spořícím účtu, dneska jsem se o tom bavil, nesnižovali ty úroky. Kdyby ti zlí politici nám tady nezavedli tuhle studání, takže vlastně to svedou na politiky a, a vlastně to, co by stejně možná nějaký poplatek zvedli, no tak ho zvednou a budou mít k tomu. Jasné zdůvodnění. Takže já se to hrozně bojím, že to oni promítnou zase na ty klienty a stejně to my to zaplatíme. Eh, tak, a teďka pokračuju dál v tom dvojím metru. A dneska jsem začal panem ministrem Sikelou, tak aby to bylo takové navazující, aby ten pořad měl eh, nějakou spojnici, nějakou červenou niť, tak se budu věnovat panu ministrovi Sikelovi. První, pan minister Sikel a zastropování ještě na konci srpna řekl, že to je technicky nerealizovatelné. Dokonce někde prohlásil, že ten je návrh je populistický. Víte, že já od začátku nejsem úplně zastáncem zastropování, řekl jsem, že to je až po poslední možnost, že je potřeba jít po těch příčinách vysokých cen. Jo? A to už je až řešení následků. Ale, ale už od března říkáme, je to klíčová věc, ke které pravděpodobně doputujeme. E koalice v čele s panem ministrem průmyslu to odmítala. To bylo na konci srpna, ještě říkal, že to je technicky nerealizovatelné. Za týden už přišel s tím zastropováním. A vzpomínáte si, že to mělo být zastropování, že se to týká 100% spotřeby. Den po komunálních volbách a prvním kole senátní voleb řekl ale pan minister, že se to týká už jenom 80% spotřeby. Pak mu zřejmě někdo sdělil, že ještě je druhé kolo senátní voleb. Tak následující den, to bylo v pondělí, a to bylo asi v útrý, nebo ve středu, řekl, že ne, že se spletl, protože on to řekl u v otázka Václava Morace tuším v nějakém pořadu, e, že byl špatně pochopen a že se to týká samozřejmě zase 100%. To znamená, e, to je otázka, jestli to je dvojí metr, nebo to je to nekonzistentní přístup. Pan ministr Sikela a kompenzace. Tak, 6.2.2022 ministerstvo průmyslu a obchodu Chce podle ministra Sikely do několika týdnů navrhnout pomoc pro firmy potýkající se s nárůstem cen energií. 6.2. do několika týdnů. 31.8. jsme na konci srpna. Pan minister Sikela plánuje zavést program kompenzací cen energií pro firmy ze zpracovatelského průmyslu. Náklady odhaduje 25 až 28 miliard. Takže uplyne půl rok, nic není připraveno a on furt neustále něco plánuje. Vtipné je, a jsme zpátky u rozpočtu, já nevím, jestli to je dvojí metr, nebo jako kam už to, tohle to zařadit, že my kromě projednávání rozpočtu na rok 2023 budeme projednávat novelu o rozpočtu na rok 2022. To je to, co já jsem říkal v březnu, když se hlasovalo o tomto rozpočtu, že přijde novela, Vemte si ty moje díly zpátky. Já jsem zanechal, zanechal vám tímhle, s tím natáčím elektronickou stopu, tak, to tam, tak to tam uslyšíte, když si to najdete. Já jsem to říkal. A také teďka s tím vláda přichází. Takže máme novelu, eh, rozpočtu, novelu zákonu rozpočtu na, na tento rok. A teď si představte, tam je pozměňovací návrh, takže to není ani návrh vlády, ale na poslední chvíli pozměňovací návrh, kde se 30 miliard dává navíc pro podnikatele na podporu právě té energetické krize. Takže ta vláda to řeší tak, že sice v únoru pan minister něco říká, ale nakonec to řeší novelou zákona o rozpočtu na tento rok, který předkládá sněmovně, kde ale poslanci vládní musí načíst pozměňovací návrh. Jiný, třeba za 7 miliard, načetl pan minister Jurečka na zvýšení peněz na sociální služby. Takže oni pošlou návrh nového rozpočtu na tento rok, a sami si tam načítají pozměňovací návrhy. Tak, jdeme dál. Pan minister Sikera, založení státního obchodníka s energiemi. I o tom jsme se bavili, to je jedna z, jakoby, z těch příčin. 16.5. minister průmyslu připravuje založení státního obchodníka s energiemi. Má sloužit hlavně pro nákup plynu. Cílem je zvýšení energetické bezpečnosti. Já bych dodal třeba i soběstačnosti. OK. 31.8. 8. pan minister Sikela chce urychleně založit státního obchodníka s energiemi. Takže uplynou tři měsíce. On chce, on plánuje, pomoci by mohl krajům nebo nemocnicím. A vždycky rozšiřuje, komu by to mohlo pomoci, ale nic se neděje. 6. 9. veřejný obchodník s energiemi vznikne, slíbil pan minister Sikela. To znamená, jednou je to o daní, nemá být, je. Jedno je to o zastropování, nemá být, je. Jedno je to o, e, o zrušení poplatku na, na obnovitelné zdroje, to jsme navrhovali už od února, ne, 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 to nebude, nakonec to je od 1.10. a tady je státní obchodník s energiemi, má být, má být, slibujeme, uvidíme, ještě není. Tak, e, příště se e, u dvojího metru v těchto věcech, které se týkají energetiky, daní a těchto věcí, dotknu přímo pana premiéra, kde mám takhle e, sestavené ty výroky od začátku e, tohoto roku. Poslední věc u dvojího metru, e, Pavel Šafr, také stálice, e, nazval jsem to taková nezávislá žurnalistika, mimochodem to to, kdyby udělal někdo jiný, no, kdyby to udělal někdo z Mafry, Mladá fronta, Lidové noviny, ale myslím si, že i kdyby tohle to udělal, já nevím, právo, na hospodářské noviny, tak by opravdu se dostal pod obrovský tlak a se zlou by se potázal. Co udělal? Pavel Schaffer se pochlubil, že Forum 24 jede billboardovou kampaň, začala naše billboardová kampaň a tam je bez babiše a o bude nejlíp. Asi jste kolem toho někde jeli, já jsem to viděl hodně kolem dálnic. tak, a to je ta nezávislá žurnalistika. Takže nezávislá žurnalistika je, že to médium má billboardy, ne, čtěte nás, máme kvalitní obsah a tak dále, rozhovory a víme, co se děje. Ne, je to tak, že veme dva lídry opozice a řekne, že bez nich bude nejlíp. A to je ta nezávislá žurnalistika. To mně to přijde úplný, úplný výsměch a dvojí je to proto, protože tohle s tou dělat někdo jiný, tak je skutečně, tak je skutečně revoluce. Dvojnásob tohle to udělat že jak jsem řekl, mladá fronta lidovky, tak to si já neumím vůbec, vůbec představit. Já si myslím, že to je úplně nevhodný, že pak cokoliv napíše Forum 24, tak optikou, optikou tohoto billboardu a tohoto reklamního sdělení to člověk nemůže myslet vůbec vážně. A my jdeme na poslední rubriku. No a ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem si vybral jednu zprávu, která se tam objevila, ale je to print screen z webu. Z webu Ministerstva vnitra tři doporučení týmu KRIT. Já je nejdřív přečtu a pak řeknu, co je to ten KRIT s měkkým I. První doporučení anonymizovaný monitoring nálad ve státní a veřejné správě. Včasná identifikace osob, které mohou šířit antisystémové nálady a jejich zapojení do dialogu. Za druhé vytvořit a zlepšit interní komunikační kanály které umožní obousměrnou komunikaci po vertikální ose. Za třetí aktivně a empaticky sbírat kritické podněty a důsledně se vyhybat bagatelizujícím reakcím. O co jde? Crit je krizový informační tým, který vznikl na ministerstvu vnitra a tohle je nějaký materiál, který se týká pracovníků, zaměstnanců státní a veřejné zprávy, kteří se, jak jsem se tam dočetl, zradikalizují, zradikalizují v reakci na ekonomickou, inflační, energetickou nebo, migrační krizi. K zamyšlení totiž oni dávají, jestli ti lidé, v tomto případě jako státní zaměstnanci neboli zaměstnanci, kteří jsou placení z peněz daňových poplatníků, jestli tu situaci vnímají jako důsledek války, která je na Ukrajině, anebo jako silháním státu, pro který oni pracují. No, vážení přátelé, mně tohle teda přijde úplně neuvěřitelné. Jako, přes, přes, přes ta slovíčka, která to vypadají, že, že jde o dobrou věc, za prvé zradikalizují. Tak jako přece to není buď a nebo, to je, vlastně to, je, to naplňuje to, co říkám, černobílý svět, dalmatinský svět, já tomu říkám černobílý, že to je černá nebo bílá. Ne, já přece vím, že je válka na Ukrajině. Ale vím, že také, nebo si to myslím, že vláda v některých věcech mohla dělat víc. Mohla dělat něco jiného. To by já, přece nikdo neviní vládu z toho, jak se vyvíjí ceny energií ve světě, v Evropě. Viní vládu z toho, že nedostatečně reaguje. Že nejsme schopni některé věci udělat dříve. Že čekáme třeba na celoevropské řešení, zatímco ostatní země, Prostě si to dělají individuálně. Že neustále já čekám na odpověď, jak je možné, že u nás ta cena elektřiny, kterou my vyrábíme, jsme soběstační, vyvážíme ji, je vyšší na trzích než třeba v Polsku, který je čistý dovozce elektřiny. To jsou prostě legitimní otázky a legitimní tlak od opozice, ale i od lidí na ulici na vládu, aby to řešila. To má kritika vlády, není kritika systému. Tady píšou antisystémové nálady. Ne, to je kritika vlády. Tady je, tady je hrozně úzká hranice mezi bojem proti systému, kde bych s nima souhlasil, a mezi tím, kde kritizují legitimně vládu. A tady já se obávám, že potom jakákoliv kritika vlády dostane nálepku antisystémová kritika a to už se nesmí. A tam už musí nastat nějaké doporučení, debata s těmi úředníky, nevím, mně to přijde hrozně nebezpečné. A mimochodem, mimochodem, já jsem to říkal na primě, když jsem byl v nedělní partii teďka, ono se to vlastně projevuje i v tom, jak koaliční politici a poslanci komentují demonstrace proti vládě. Já jsem ještě ani jednou neslyšel nějakou jednoznačně, jakoby, jak to říct, jako respekt k těm demonstrujícím, byť s nima nemusím ve všem souhlasit. Vždycky tam je nějaká nálepka. Organizujete pro ruský šváb, je to populistické hnutí, extremistické hnutí, odborář to organizuje, který kandiduje na prezidenta a tak dále. Dokonce jsem se ptal kolegyně z ODS, která tyhle nálepky rozdává, kdo by to tedy měl organizovat, aby nechytil tuhle tu nálepku. Slyšel jsem, že opozice, to jsme my, umíte si představit, když my budeme teďka organizovat demonstrace na ulici? No tak, kdyby to bylo před volbama, tak je to zneužití v rámci volební kampaně. Když to bude teďka po volbách, tak je to blbý, protože je evropské předsednictví a proč nepočkáme? Když to bude v lednu, tak jsou prezidentské volby. Takže mi vlastně vždycky bude důvod, proč ani my jako opozice bychom to neměli organizovat. Takže já v zásadě, a ta otázka, kterou jsem položil v nedělní partii, je v vzduchu neustále a navazuje na tento na, to, na toto tři doporučení, které jsem tady četl. A to je, kdo může v České republice organizovat demonstrace, kdo může chodit na náměstí, legitimně manifestovat, demonstrovat proti vládě, aniž by byl ostrakizován, aniž by měl negativní nálepku. Pamatujete si, to, zase to spadá skoro do dvojího metru co by se dělo, kdybychom my jako koaliční politici takhle tím s způsobem komentovali demonstrace milionů chvilek? Odpověď nechám na vás. A klasicky dva obrázky. Jdeme dál. Trochu to bylo vážné, velmi vážné, teďka zábavnější. První mi přistál v mailu tady obrázek Facebook, zakladatel Facebooku. Litujeme, ale pravda porušuje zásady naší Community, je to reakce na takovéto cenzurování, které je čím dál častější na, na, na sociálních službách, na sociálních sítích, pardon. A ten český humor, ten si s ním vždycky umí krásně poradit. Tady to je vlastně opravdu velmi trefné a, a přesné. Bohužel, bohužel. Druhý obrázek, dlouho jsem nedal, neudělal jsem si srandu sám ze sebe, tak abyste si nemysleli, že že mi to těmi volbami nějak stouplo do hlavy, tak já v tom budu dál pokračovat. Takže mi přistál v mailu tady jako legrácká nějaká replika na film Blbý a blbější, vidíte. A tam je úprava, kde tam je fotka moje a Ondřeje Prokopa, předsedy Hnutí Ano v Praze. Také tam jsme jako v hlavní roli. Pro Hnutí Ano je každý den svátek bez mozku. Tak vidíte, já děkuji i za ne, tento, tento vtípek. Pokud tam není nějaká vulgarita, agrese a útok, tak se tomu zasměju. To je přesně ta hranice, co politik nejenže má snést, to musí snést. Tak, já vám ještě jednou děkuji. Pokud se vám tato videa líbí, prosím klikněte na odběr a loučím se klasickým dneska dvojnásob. I když je to psané černé na bílém, nemusí to být černé. Videa.